Dobré odpoledne, milí kolegové, milí přátelé. Vítáme vás na dalším webináři projektu SIPO, Národního pedagogického institutu. Jsme tady na vás dneska dva a budeme se věnovat, jak jistě víte, jak se budeme věnovat opravě poškozených kapalinových válců ze sbírek. Předvedeme si jednoduché metody, jakými ty válce můžete zrekonstruovat. A na závěr si ukážeme, jak si vyrobit válec jednoduše, levně z nějakého živočicha, kterého získáte třeba uhynulého, budete ho chtít využít pro výuku. Na začátek mi dovolte, aby jsme se představili. Já se jmenuji Honza Mourek, pracuji na katedře učitelství a didaktiky biologie na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. A vlastně rekonstrukce válců je jedno z praktik, který děláme se studenty. Takže mám tady s sebou svého milého kolegu, který se představí sám, abych ho taky pustil ke slovu. Dobrý den. Já se jmenuji Jiří Brada a jsem učitelem biologie a matematiky na Akademickém gymnáziu ve Štěpánské. A tady s kolegou jsme se setkali při jedné z návštěv naší škole nabídl teda pomoc při rekonstrukci naší sbírky. Jirko, děkuju. My jsme díky té spolupráci získali docela dost zkušeností. Ne všechny válce se nám povedlo zrekonstruovat prostě úspěšně, takže to hlavní vám dokážeme předat a ukázat i prostřednictvím tohohle webináře. Nečekejte moc teorie, bude to spíš praktický. Já jsem to zvolil vlastně pro ten webinář takový neoficiální název otevírání archivních konzerv a kompotů. Takže prostě ten webinář by vám měl dodat odvahu se do toho pustit. Pokud byste se o těch rekonstrukci sbírek a podobně chtěli dozvědět víc, tak organizátoři vám pošlou do chatu odkaz na příručku, kterou si můžete stáhnout. Je to příručka, kterou jsme kdysi vydali s paní doktorkou Liškovou, tuším, že v roce 2010, tak jsou tam jednoduché návody na sběr. Já tu příručku vlastně můžu tady ukázat, už ji ani nemám, už je rozebraná, nemám ji v originálním tisku, takže je to jenom kopie, ale jestli můžeme malinko přiblížit, je tam vlastně taková procházka po sběru živočichů do výuky, jejich konzervaci a je tam i kapitola, která je věnovaná právě válcům. Takže kdybyste všechno z toho webináře nestihli pobrat, tak se můžete podívat i do té příručky a zároveň potom bude záznam časem na YouTube. Abych nepropagoval jenom svoji práci, tak tady ukážu ještě dvě starší publikace, které možná máte někde třeba v kabinetech nebo vám zbyly po starších kolezích. Tadyhle je docela pěkná knížka od vlastně Antonína Altmana, Přírodniny ve vyučování biologie a geologii, kde je zase vlastně taková hodně velká klasika, co se týče výroby, údržby pomůcek a podobně. Je už to trochu po platné době, protože řada z těch věcí, které se tam prezentují, tak dneska z důvodu třeba ochrany ohrožených druhů, tak se už nedá použít. A některé chemikálie ve výuce třeba už taky použít nemůžete, takže je potřeba to trošku aktualizovat. A potom tady kvalitní skripta Biologická školní technika od profesora Langa z roku 66. A teď už se pojďme pustit do povídání. Na začátek říct trochu historie. Možná si ani neuvědomujete, že řada preparátů, který máte na svých školách, tak můžou být skutečně z přelomu 19. a 20. století
A jsou to svým způsobem vlastně památky, byť nejsou památkově chráněné. Řada těch preparátů nese na štítku jméno Václav Frič, obchod s přírodninami a zakladatelem a dlouhodobým vlastně majitelem tohle obchodu byl Václav Frič, což byl jeden z členů významné pražské rodiny. Jeho bratři byli, on jich měl několik, ale asi ty dva nejznámější, tak byl profesor Antonín Frič, což byl geolog, paleontolog, ichtyolog, jednu dobu i ředitel Pražského národního muzea. A další byl známý v politice, možná ho znáte z období národního obrození, Josef Václav Frič, což byl spisovatel, novinář, jeden z vůdců studentského pražského povstání v roce 1848, který byl několikrát vězněn. Synovcem tohohle Václava Friče, obchodníka s přírodninami, ten jeho obchod byl velice jako prosperující na tom přelomu 19. a 20. století, dokonce ty přírodniny exportoval, dodával neuvěřitelný spektrum preparátů, který zřejmě jeho spolupracovníci byli schopni nalovit, nazbírat, a ty preparáty byly většinou tak kvalitně udělané, že řada z nich vlastně přetrvala dodnes a jenom třeba jsou částečně vysklé. Synovec toho Václava Friče byl známý cestovatel Alberto Vojtěch Frič, což byl přírodovědec, autor řady knih o jihoamerických indiánech, sběratel kaktusů. A je zajímavý, že když Vojtěch Frič teda jako mladík chtěl poprvé vyrazit do ciziny, tak rodina mu na to nedala skoro ani korunu. Největší potenciální mecenáš byl právě Václav Frič a ten ho odmítl s tím, že je to prostě blázen, který rasnílek. Takže teda o Václavu Fričovi tam v těch jeho knížkách ten Vojtěch Frič nemluví moc hezky. Zřejmě to byly hodně výrazné osobnosti. Takže zpátky k Fričovi. Řada preparátů, když se podíváte do školních sbírek, tak opravdu ponesou štítek se jménem tohle obchodníka. Ten obchod fungoval vlastně až do 50. let 20. století i po smrti Václava Friče. A potom ty spolupracovníci Fričovi a někteří členové rodiny tak přešli jako preparátoři do Národního muzea, potom co byl ten obchod národně. Ještě možná větší poklady, pardon, tak, vím, že tady nevidím jeden snímek, ale to nevadí. Možná, že na svých školách objevíte i preparáty druhého významného cestovatele, dodavatele, a tím byl sám vlastně doktor Emil Holub, který ze svých cest přivezl řadu zoologických preparátů a vlastně původně je nabízl Pražskému národnímu muzeu. A shodou okolností v tom muzeu byl kurátorem zoologických sbírek profesor Antonín Frič, bratr toho Václava Friče. A on měl trošku jinou představu. On měl představu, že ty pražské zoologické sbírky zaměří na lokální naši faunu, takže ty sbírky odmítl, s tím Emilem Holubem se úplně nepohodli. No a nakonec Holubové sbírky se ocitly, on je věnoval vlastně do různých regionálních muzeí a dokonce řada z nich skončila ve školách. Poměrně velkou sbírku jeho preparátů, včetně vycpanin, má třeba Gymnázium Holice, protože Holub byl holický rodák. Posuneme se v té historii trochu dál.
Jak jsem se já vlastně setkal s preparací válců? Já jsem během svého doktorského studia nastoupil jako asistent na pedagogickou fakultu, kde dlouhou dobu učila paní doktorka Eva Lišková, která vyučovala předmět biologická školní technika. Ten jsem po ní převzal a Eva vlastně jako jednu z takových svých specialit měla právě tu rekonstrukci válců, takže se studenty rekonstruovala a vyráběla válce. Já jsem se to od ní ještě stihl naučit, takže a jsme potom o tom napsali krátkou kapitolku do té příručky, kterou máte k dispozici. Takže tímhle na paní doktorku Liškovou vzpomínám. Starší ročníky pedagogů nebo i řada vlastně mých vrstevníků, tak na ní vzpomínám. Věřím, že řada z vás učila taky. Tak, teď jenom se malinko pochlubíme tomu, co jsme vlastně realizovali s Jirkou. Tady je ukázka těch rekonstruovaných válců ve sbírkách Akademického gymnázia Štěpánská v Praze. Řada těch preparátů byla taky od Friče a mimo jiný Fričovi bratři vlastně na tomhle gymnáziu studovali, i když to bylo v úplně jiný budově, než je dneska. A takže tady vidíte sbírku plazů oboživelníků. Tady jsou nejrůznější mořští bezobratlí a pěkná kolekce zase, kde můžeme vidět i tak kromě oboživelníků i různý další. Tady sbírka ryb. Myslím si, že za čas budeme muset s Jirkou udělat znovu revizi, protože ať chcete nebo nechcete, tak ty válce postupně zase vysychají. Některé rybičky už nám vystrkují zase čumák z vody. Pojďme se pustit do toho prakticky. Já bych udělal takový základní přehled těch problémů a nejrůznějšího stavu válců, se kterými se můžete setkat. Když se budete chtít pustit do té rekonstrukce, je potřeba si upřímně říct, že pravděpodobně nezachráníte všechno, ale je dobrý to nevzdávat předem. Ty preparáty, které ve sbírkách máte, tak můžou být v nejrůznějším stavu. Tady vidíme válec, který je naprosto vyschlý. Je to anatomický preparát ryby, kde máme dýchací ústrojí, ani nevím. Tam jsou různé typy dýchací ústrojí, už je to úplně se sklem. Jo, už to vidím. Takže tady od žaber přes prostě oboživelníky, plazy až po plíce. Tohle je preparát, se kterým už nic neuděláme. Pokud ho budete chtít ukazovat, využít, tak je lepší ho nechat tak, jak je. Protože i když ho obnovíme, zaplníme tekutinou, tak ty orgány zůstanou už takhle pořád se schlí, ale záleží prostě na vás, jestli ho budete chtít zachovat nebo ne. Tady máme příklad ryby, která je zase prakticky úplně vyschlá, s tím tělem už nic neuděláme, ten preparát v tomhle stavu podle mýho není nějak zvlášť zajímavý. Jsou tady poslední zbytky tekutiny, tak do tohohle já bych osobně se asi nepouštěl. Dalším častým problémem je to, že vám prostě objekt spadne z té podložky, většinou je připevněný na skleněnou podložku. Tady vidíte, že ten válec vypadá úplně prázdný, jenom tady prostě na dně je spadlá nervová soustava žáby, což je poměrně překvapivě častý preparát, který se zřejmě po druhý světový válce dodával do škol. A tady vidíte, že prostě tady by to stálo za pokus ten válec otevřít, tu nervovou soustavu narovnat, urovnat, nalepit pomocí želatýny zpátky na podložku.
Tak, tady už se dostáváme do optimističtější situace. Válec, který je částečně vyschlý, ale všechny máme tady třeba ontogenezi mravkolva, krásně s larvama, tak i ty části v tom, v té odpařené, v odpařené horní části válce, tak jsou v dobrý kondici. Vidíte, že válec není nijak zakalený a podobně, takže do toho my se dneska pustíme. Pak tady máme na ukázku třeba strašníka dalmatského, tady máme nějakou chobotničku a prostě to jsou všechno válce, které, když nevypadají v současné době až tak vábně, prostě tak stojí za to s nima něco udělat. První problém je, jak se do toho válce dostat. Většinou nevíte, čím je to zatmelený. Tadyhle ten horní kryt, možná řada z vás pozná, že to je vlastně vepřový močový měchýř, který se používal jako membrána na utěsnění. A my si dneska s ním ukážeme, jak se s ním pracuje. Tady vidíte, že ten problém je v tom, že prostě ta membrána je porušená. V podstatě, tak ještě jsem chtěl říct něco o dalších možnostech. Tak tady máme válec, kde vidíme, že je ta tekutina zakalená většinou. Ten zákal té tekutiny, a máme tady sumečka amerického, ten zákal té tekutiny indikuje, že tou tekutinou je pravděpodobně formaldehyd. Vlastně dřív se ty válce uzavíraly do čistého lihu, ještě před válkou. Často potom, když za války v těch školách byly ubytovaní třeba vojáci, tak ty válce různě upíjeli a podobně. To se vypráví, někteří to odnesli i zrakem. A po válce se prostě s tím, jak se zvedla spotřební daně na líh a podobně, tak se často zavedla konzervace pomocí formalínu, který byl výrazně levnější. Ten formalín má několik výhod, několik nevýhod. Já bych vám ho doporučoval pro obnovu válců vlastně nepoužívat a pokud máte nějaké válce ve formalínu, tak postupně ten formalín nahradit lihem. Dá se použít i líh denaturovaný. A tady na tom sumečkovi vidíme typický zákal, to je jeden z problémů, který ten formaldehyd dělá. On prostě časem začne polymerizovat, především když je na světle, tak se tam začínají vytvářet sraženiny. A často ten válec, tady je to ještě docela dobrý, a často ten válec je plný úplně, jako kdyby v něm bylo vápno. Není nic ztracený, prostě ten válec opatrně otevřít, opatrně opravdu tak, abyste se formalínem nepocákali. Ten formalín je kancerogenní, leptá sliznice, je to velice nepříjemný, takže doporučuji přitom důkladně větrat a hlavně pozor na oči je lepší. Pokud nemáte brýle, tak si na to vzít třeba nějaký chemický brýle nebo štít, aby vám to necáklo do oka. My tady s formaldehydem dneska pracovat nebudeme. Výhody, které ten formalín má, je, on lépe proniká do tkání, lépe vlastně třeba zachovává barvy, ale velký problém vzniká, pokud máte tam v něm uložený třeba nějaký měkýše nebo něco, co má vápenatou schránku. On se časem se v něm začne vytvářet kyselina mravenčí, která tyhle ty vápenaté části rozleptává. Takže my s Jirkou, co jsme rekonstruovali, tak jsme vlastně všechno potom převáděli do denaturovaného 80% lihu. Tak, já si myslím, že se můžeme pomalu pustit do práce. Tak Jirko, co si vybereme? No, právě ještě můžu tady ukázat, jak vypadá. Aha, jasně. Tak, tady se pochlubím, jak máme šikovní studenty. Tohle je válec, který jsme rekonstruovali loni.
Dostali jsme válce z, vlastně ze základní školy v Radotíně, který nebyly úplně v dobrém stavu. Takže tady máme Lemížně Zahradního s ulitou a bez ulity, kde je například tady na tom posledním závitu, jestli můžeme udělat detail, tak je tady vidět, tady v těch místech je tam docela hezky vidět cévní soustava, vy to možná vidíte líp než já na té obrazovce. A je tady válec teda vyčištěný důkladně, vyměněná kapalina. Doporučuji ty válce nedolívat, ale prostě kompletně vyměnit kapalinu. Vy, když i do toho čistého lihu přilejete ten denaturák, tak většinou vám to začne prostě sekalit a nedělá to dobrotu. Takže kompletně nešetřit, kompletně vyměnit kapalinu. Tak válec je, vidíte, že je uzavřený teda tradičně pomocí močového měchýře. Ten močový měchýř vlastně je, asi jsme na to nenašli úplně nic lepšího. Vy někde ve školách uvidíte, že místo toho močového měchýře je tam daný třeba celofán nebo nějaký igelit. To prostě úplně nefunguje dobře. Ten močový měchýř, když ho natáhnete vlastně v rozmáčeném stavu, tak on se krásně napne a jak vyschne, tak perfektně tu zátku drží. A vidíte, ten lesklý povrch je vlastně kanadský balzám. My je přetíráme, to se vám poměrně osvědčilo po týdnu, co jsme ty válce dělali, tak je přetřeme kanadským balzámem a ten docela... Tady jenom ukázka, je to teda poměrně drahá záležitost, ale ta spotřeba je poměrně malá. Vy si ho můžete naředit ksylénem a pomocí štětce vlastně natřete. Ten kanadský balzám tomu zvýší vlastně neprodyšnost toho měchýře a chrání ho zároveň před všemi možnými hmyzími škůdci, takže vám to potom žádný zavíječ nebo rušník neprožere. Tak, Jirko, zapomněl jsem ještě na něco? No, já myslím, že snad já možná jedně bych ještě řekl, že sice tady to je takový ztracený preparát, že už to asi až ukazovat nebude, nicméně bych to bral jako, rozhodně bych ho nevyhazoval, co se týká toho skla, protože může znovu obživnout teda preparátem jiným a takovéhle válce, které historické teda už v podstatě člověk nikde nekoupí. Mm-hmm. Děkuju, rozhodně to sklo je velice cenný. A problém je, že většina těch válců byla nějakým způsobem dělaná na míru. A prostě často, když máte teda... Častý problém je, že válec, pokud je totálně vyschlej, tak je často je ten problém, že je buď to nakřáplá zátka, nebo je prasklej ten samotný válec a potom vám nezbývá nic jiného, než najít náhradní nádobu a velice často to prostě nepasuje. Hlavně ty podložky byly řezané na míru. Takže to sklo je rozhodně velice cenný a je problém, že prostě zátka z jednoho válce vám většinou nebude pasovat do druhého. Tak my máme s Jirkou takovou sbírku prostě těch zátek a válců, který teda jsme nemohli použít. Válce se dají i dneska koupit v několika velikostech. Nebudu říkat firmu, my jsme od ní nic ani nekupovali, ale dá se to prostě najít na internetu, dodávají několik velikostí a ty válce jsou asi poměrně kvalitní, vychází několik set korun, teda jeden ten válec. Jenom to samotný sklo. Tak, máš něco ještě na doplnění? Tak se pustíme do práce. Takže my jsme si tady vybrali tři válce, které tady společně zrekonstruujeme. Dva z nich mají zábrusovou zátku, ten jeden už se podařilo Jirkovi úspěšně otevřít.
Do toho druhého se pustíme. V zásadě buď to máte válce na zábrusovou zátku, anebo je zabroušený, ploše zabroušený okraj toho válce a na něj je přiložená na míru udělaná destička, která je ideálně taky zábrusová. Tohle je jednodušší situace v tom, že když se vám ta destička třeba zlomí, tak si ji můžete nechat udělat u sklenáře i včetně toho opískování, ovšem taky to není levná záležitost. Jirko, ty si nechával nějaký víčka dělat? Já jsem nechal dělat víčko asi o průměru 15 cm, opískovat z jedné strany, obrousit hrany, a to se drahé asi 400 korun. 400 korun, jo. Další možnost náhrady jsou prostě nějaké lahve. Prodávají se třeba takové ty nádoby na špagety a podobně, který se dají použít, pokud mají skleněnou zátku, ale většinou teda netěsní dobře, jsou prostě určený na suchý potraviny, tak tam je potřeba nějakým způsobem to zatěsnit, třeba zvenku vlastně přetřít silikonem. Co jsme udělali zkušenost, zkoušeli jsme třeba silikon použít na uzavírání válců, kde třeba to víčko hůř drželo, nefunguje to, pokud je ten silikon ve styku s etanolem, tak vám prostě nestuhne. A naopak nedoporučuji teda ten silikon určitě patlat do toho zábrusu i z vrchu, potom hrozí, že stejně vám tam zbyde nějaká dírka, ale vy to z toho budete velice těžko dostávat ven. Většina těch válců je původně tmelená voskem nebo směsí včelího vosku s parafínem. Ten se dá poměrně dobře rozehřát, ale vůbec co otevírání těch válců je asi nejcitlivější a nejnáročnější část práce. Tak my se do toho pustíme. A naším věrným pomocníkem tady bude fén, kterým si ten válec nejdřív odstraníme tu membránu a potom budeme ten válec opatrně nahřívat, aby jsme rozrušili ten vosk. Tak se teď nás chviličku budeme pracovat. Já u toho budu povídat. Jirka je gentleman, takže mi nechal ten válec, který vypadá, že je jednodušší, kde není zábrusová zátka. Takže skalpelem rozrušíme to uvázaný většinou nějakým potravinářským provázkem. Patrně teda straníme, rozrušíme ten. Když tak si můžete detailit, jak většinou ty válce zabroušené vypadají, jsou zalité teda tím voskem nebo voskem s parafínem, jak říkal Honza, to je potřeba se to nejvíc bavit, protože když za to vezmete, tak nepůjde to. Může se stát, že se nám nepodaří otevřít ten preparát, občas se to stane. Teda potom na to uzavírání jsme se rozhodli, že nebudeme používat vosk. Nemám s tím úplně dobrou zkušenost a přiznám se, že nevím, jaký měli postup při tom uzavírání, když ten vosk používali, protože nám to vždycky nám tam zůstala nějaká skulinka, nebo se to jak to přišlo do styku s tou tekutinou, tak to prostě zlobilo. A další problém, který byl, takže jak tam dáte teplej vosk, tak se to zahřeje a ohřeje se vám vzduch nad tou tekutinou a ta zátka z toho začne vylejzat ven. Tak. Je tady opatrně. Při tom otevírání se snažte, aby vám ten vosk do toho nenapadal. Tak, se přesvědčíme. Tak, je tady nádherná vůně čistého lihu.
Pravděpodobně tenhle ten preparát, ten je ze sbírek na katedry zoologie na Přírodovědecké fakultě. Je dost možné, že tenhle preparát nebyl nikdy otevřený. Takže otevíráme opravdu archivní kompot. Máme tady anatomii plzáka s krásně označenýma soustavama. Z druhé strany jsou popisky Arion Empiricorum slimák lesní. Pod tím je Helix pomácia, tak ani nevím, teda to vypadá, že jsou tam dva na jednou. To je divný, no nevadí. Takže se snažíme, aby nám to nenapadalo dovnitř. A potom je potřeba ten objekt vyjmout a ten válec důkladně omít. Pokud by to byl formalín, tak už bychom tady všichni začali slzet. Opravdu je to velice štiplavý a tam stačí teda opravdu jako chemici jenom lehce přivát a okamžitě poznáte, že to je formalín, protože to začne být hrozně nepříjemný. Kdybych pracoval s formaldehydem, beru si rukavice, teď to není až tak zásadní. A podívejte se, že ta tekutina prostě je přece jenom zakalená, i když ten preparát vypadal poměrně čistě, tak jsou tam nejrůznější drobné části. A to, kdybychom tam uzavřeli, tak to tam prostě zůstane a bude to vidět. A v té čisté fixáži to bude vidět ještě víc. Takže tady se nám povedlo bez problému odstranit vosk. A Jirko, co tenhle, budeme ho nahřívat? No, já zkusím otevřít teda bez nahřátí, uvidíme. Z metodického hlediska by bylo fajn. Obávám se, že to nebude. Tak já jenom předvedu ten preparát je dobrý velice, velice opatrně opláchnout, aby jsme ho zbavili všech možných kousíčků, které by nám z toho potom padávaly. Často tam jsou nejrůznější uvolněné epitely. A potom každý kousek nečistoty, který tam zůstane, tak by nás potom uzavření vlastně mrzelo. Takže budeme muset použít. Budeme fén. Používat fén. Tak. Je dobrý to dělat ve dvou a postupně odpláštěm. To je důležitý to dělat s rozumem, aby vám ten válec se tomu nepraskl. Ve chvíli, kdy bohřejete ten vzduch moc, tak se může stát, že nevyskočí záška, ale praskne válec. Tak Jirko, jestli můžu se prosit chvilku? Tak, nádhera, takže Pobotnička s náma spolupracuje. A tohle je ideální situace, když se opravdu povedlo teda ten objekt, ten válec otevřít, objekt bez problémů vyndáme. Jo. Tak a potom je škoda, že se na webinář nedívá moje žena, protože by viděla, že i já někdy mám nádobí. Protože teď se pustíme do mytí. Tak, tekutiny. Slihem bychom asi velkou paseku v kanalizaci nenadělali, ale formalín rozhodně doporučuji slít do nějaké odpadní láhve a potom nechat zlikvidovat odbornou firmou. Ale my budeme šetrný i tak. Ten líh nám opravdu velice krásně voní. Ještě v kombinaci s těmi objekty to dostává takovou zajímavou vůni. Takže já se nedivím tomu, že někteří preparátoři nebo prostě ubytovaní vojáci se občas do těch válců pustili. Jo, a můžeme slít i... Máme tady mravkolová, tak...
občas je i problém ten objekt vydat. Kilometra jsem tím. A je potřeba teda pracovat tak rychle, aby nám zatím objekty nestihly vyschnout. Pokud by to byly objekty, které byly ve válcích nějak zakalených, tak tam je ideální, a bylo to kor třeba v tom formalínu, tak je dobrý je prostě postavit do vody a nechat z toho třeba dvakrát, třikrát ten formalín vyprat. Tady u nás to nebude nutné, protože je to ten etanol. Tak, takže vyčistíme, dáme pryč možná veškerý vosk. Já na omak cítím, že ta spodní strana je zabroušená, ta vrchní strana je normálně hladká, lesklá. Tak, teď je dobrý vyčistit pořádně ten bavit všech zbytků, tu nádobu, protože by to tam všechno bylo vidět. Budeme se snažit zachovat na těch válcích ty původní popisky zvenku. No a stejně se nevyhneme teda vodě s jarem. Klasická houbička, štětky různého průměru a můžeme se do toho dát. A vidíte tady, kromě prostě otvírání válce žádný zádrhel. Zase z těch 150 válců, co jsme zrekonstruovali, musíme poctivě říct, že nám v tom vydatně pomáhali studenti. Vydatně a rádi. Vydatně a rádi, byli uvolněni z výuky a byli moc šikovní. Takže to byla opravdu manufaktura. A když se domluvíte několik kolegů dohromady, tak se toho dá za odpoledne opravdu stihnout spousta. Jenom je tam teda ten zásadní zádrhel, že pokud máte válce ve formalínu, tak je to prostě, budou vám studenti pracovat s toxickýma látkama. Je to na důvěře vzájemné. Tak je poměrně mohutný nános vosku, kterou tady té nádobě, takže budou potřeba věnovat delší čas. Asi bude potřeba věnovat tomu výku. To mytí je nejméně zábavná část, ale když se neudělá pořádně, tak prostě vám tam zbydou zbytky. Já vás na chviličku opustím a dojdu je ještě vypláchnout tekoucí vodou. Tak samozřejmě lze tam místa, ty části nádob, které jsou hodně od vosku, tak si to lze zahřát a otřít teda zateplý se ten vosk rozteče tou buničinou. Tady to je na hraně, takže to se škrabává. Tak, my ještě chvilku budeme mít, takže pokud si potřebujete na chviličku někdo odskočit, tak je teď ta právě správná chvíle. Já ještě řeknu jednu věc, kterou jsem neřekl na začátek. V tom Zoomu máte vlastně tlačítko Question and Answer, kde kam můžete posílat svoje dotazy. A my je poté, až teda dokončíme práci, tak je odpovíme. Čili nepište dotazy do chatu, ale je tam ta speciální funkce Q, myslím, že to má zkratku Q&A. Tak já teď ještě řeknu něco k těm fixačním tekutinám. Říkal jsem o tom, že vám vlastně vystačí denaturovaný etanol. My používáme 1% lihobenzín, který fakulta
získává rovnou z lihovaru, ale můžete si koupit technický líh v drogerii nebo u nějaké technické, u nějaké firmy s chemikáliemi. Co je ale důležité, prostě si vyzkoušet jeho kvalitu. Takže doporučuji vyzkoušet nejdřív na nějakým menším množství, jestli po naředění na těch 75 až 80%, ředíme zásadně destilovanou vodou, tak jestli se vám ten líh třeba nezačne kalit, nebo jestli nemá přirozeně nějaký zbarvení. To bohužel prostě u toho technického lihu není garantovaná kvalita. A chce to prostě vyzkoušet. Ale dopředu bych se toho nebal. Rozhodně nemá smysl investovat do čistého lihu. To při dnešních cenách byste se dostali na astronomické částky. Jinak dneska se do toho etanolu často místo benzínu přidává nějaká hořká látka, takže ten líh vlastně na první nebo na čich vlastně není to poznat, že je denaturovaný, ale při ochutnání. No, to jste možná někdy zjistili, když jste si olízli ruce, které jste si dezinfikovali antikovidem, že to je prostě příšerně hořký, protože se do toho prostě přidává hořká látka. Je přece jenom ten líh denaturovaný benzínem, tak někteří pijáci snesou, ale tyhle ty hořký látky, které se tam přidávají dneska, tak to by asi nezvládl vypít nikdo. Tak, jsme hezky časově sladěný, děkuju moc. A můžeme se pustit do uzavírání. Tak, máme připravený 80% etanol, ředěný destilkou. Já doporučuji, a máme s tím dobrou zkušenost, do toho etanolu přidat trochu glycerolu, čistého glycerínu. Stačí na tu litrovou láhev prostě štamprdle, malá kádinka. Ten glycerín má jednu velkou výhodu, on totiž nevysychá. Takže i když se vám všechen líh odpaří, tak ty preparáty se vám potáhnou takovým filmem, který tam zůstane. A prostě oni vám neuschnou vám na trout. Tak to je velká výhoda. Tak, pojďme se do toho hrát už společně. Tak možná na to budeme dělat postupně. Nalejeme část tekutiny. Pokud máte líh čerstvě naředěný, tak uvidíte, že se z něj bude uvolňovat spousta bubliny. To se prostě stává neumím to úplně vysvětlit, ale prostě, když zkombinujete líh a vodu, tak se zřejmě uvolní kyslík, který byl v té vodě v podobě bublinek. A ty bublinky vám posedají všude na ten objekt, ale nebojte se, časem zmizí. Pokud tam budete ten líh dolívat, tak vždycky zásadně za ten objekt, za to sklíčko, aby tím proudem tekutiny se vám nestalo, že si ten objekt poničíte. Tak. Teď je dobrý se podívat, protože ten válec v sobě často má nějaký kazy, jsou tam třeba bublinky, tak se podívat prostě, jestli máte ten objekt tou hezkou stranou nahoru. Vždycky nechte pod tím zábrusem aspoň tak centimetr volného prostoru. Totiž, kdybyste to musí vám tam být vzduchová bublina. Kdybyste to neudělali, tak co hrozí? Vzduch, který v tom preparátu, tak je stlačitelný. Kapalina stlačitelná není. A ve chvíli, kdy vám třeba do té vitríny posvítí sluníčko, nebo prostě vám školník víc zatopí,
Tak se ta tekutina ohřeje a hrozí potom prasknutí toho válce. Když je tam nechaný vzduch, tak ten vzduch se stlačí. Ještě teda, jestli můžu, ono víc ještě konec rád, že ta kaplina trochu po tím zábrusem, že pokud teď budeme uzavírat a ta kaplina by se nám dostala to zábrusové vyzdílá, tak to špatně zavřeme. No. Mm-hmm. Děkuji za doplnění. Tak, teď je potřeba, Jirko, jestli tě můžu poprosit, podej ten Ramsey tuk. Tak. Takže je potřeba teď dokonale vysušit ten zábrus a my místo vosku budeme používat Ramsey tuk, což je mazadlo, který se používá třeba na zábrusy, na kohuty v chemických laboratořích. Je to taková jakoby bazelína, která funguje dobře a potom většinou jenom nám vlastně ten zábrus zatěsní a nehrozí, že by ten válec potom nešel otevřít. Tak, kolega, natře tu zátku. Ramsey tuk se dá koupit. Dá se koupit v chemických potřebách. Pokud byste ho nesehnali, tak si můžete v lékárně koupit čistou vazelínu, která se používá do mastí. Tak máme tady, já zatím odpovím nějaké dotazy. Tak, a dotazů už je tady 8. Tak, k močovým měchýřím, zům a podobně se dostaneme za chvilku. Většina z nich je... Tak, preparáty po vyndaní starého roztoku omýváte vodou. Ano, je to lepší opláchnout destilkou. Tady jsme měli preparáty, které byly docela čistý, ale pokud to budete mít ve formalínu, jak jsem říkal, je lepší ten preparát nechat vlastně vymáčet třeba i ve vodovodní vodě, aby se z toho ten formalín dostal pryč a potom opatrně opláchnout střičkou. Tak. Jakou firmu kontaktovat k likvidaci formalínu? Přiznám se, že sám nevím a záleží to prostě na lokálních podmínkách. Je potřeba se obrátit zkusit si najít na internetu, možná se poradit s nějakou další školou. Přiznám se, že u nás na fakultě se ty chemikálie likvidují centrálně a já nevím, kdo to dělá. Tak, tady je dotaz. Kravské oči pro pitvu dávám dlouhodobě do formalínu a pak opravdu 2 dny předem je musím mít ve vodě a ji vyměňovat. Jsou pro pitvu v dobrém stavu. Byl by jich lepší a nebyl by tak agresivní pro oči. Zdravím paní učitelku Loňkovou do Kladna. Ty kravské oči na pitvu, asi proto je ten formaldehyd nejlepší. Líh se obávám, že vám ty oči by příliš jako vysušil a vytvrdil, takže tam bych zůstal asi u toho formalínu a u toho důkladného vypláchnutí několik dní. Byl tady dotaz na náhradu formalínu za líh. Běžně to funguje dobře, pokud máte preparát ve formalínu, doporučuji nahradit lihem. Nebo možný problém, který jsme s kolegou pozorovali, že se ty preparáty začnou víc odbarvovat, protože pokud jsou to nějaký barviva, který jsou rozpustný v lihu, tak se to začne trošku louhovat, to je trošku nepříjemnost, ale hlediska nebezpečnosti toho formalínu, tak je lepší ho prostě nepoužívat. A opačně formalín po etanolu jde taky, ale je potřeba počítat s tím, že zase tam třeba můžou vznikat stražniny. Velice častá byla situace, že byly preparáty původně v lihu, byly převedeny do formalínu a vlastně ten
byl převedený o formalínu a ten formalín tam zůstal do dneška a dělá problémy. Možná ještě k tomu odborování. Mm-hmm. Na to odborování samozřejmě může mít zásadní vliv umístění těch preparátů ve škole. Pokud jsou někde výrazně na světle, tak určitě se budou odbarovat jako rychleji. Tak, ještě tady dotaz, kam vyhodit starý preparát z formalínu, když ho nechcete renovovat. Podle mě je to prostě na to tak, jak je ho předat té odborné firmě. Pokud by bylo v pořádku sklo, tak třeba jako ho rádi a chtěli jste se ho zbavit, byl ten válec nepoškozený, tak ho rádi třeba použijeme. Tak, pojďme uzavřít preparát a k dalším dotazům. Připravím se na další preparáty. Tak, fajn. Se ujmeš tady víčko potom. Takže víčko, s tou vazelínou to nepřehnat. Doporučuji si to sladit tak, aby to vypadalo hezky, aby ta zátka nebyla prostě nějak našišato. A ze strany kontrolovat, že vám tam nezbyde někde bublina, že tam nemáte vodu a podobně. Tady to vypadá velice dobře. Tak. Koukám, že už se blížíme pomalu konci času, ale teda dovolením budeme pokračovat. Kdo byste potřebovali končit, tak teda tu pointu máte možnost potom shlédnout ještě na záznamu na internetu. Tak vždycky lejeme teda tekutinu za ten preparát, za tu destičku. Mě to úplně nepodařilo, aby jsme si nepoškodili. Tak já budu zatím ještě odpovídat dotaz, který byl na... Tak, tady jsem to přehnal. Tady už mi líh vlastně dosahuje až k... Já si trošičku odleju do toho druhého válce. Dosahol mi až k zábrusu, takže si nechám zhruba ten centimetr. Někdy je to poměrně natěsno, protože ten válec je dlouhý. Ty preparáty jsou na té destičce upevněny buď to nějakou režnou nití, někdy to může být i třeba střívko. Děkuju. Někdy je to vlasec. Přiznám se, že mám nejradši tu klasickou režnou nit. Takže když je ten preparát spadlej, tak se snažím toto režnou nití zase zpátky upevnit. A režná nit má tu výhodu a vlastně jakýkoliv konopnej, ale třeba bavlněnej nebo lněnej provázek má výhodu, že když ho vlastně namočíte předem, tak se natáhne a pak už vám znova nepracuje. Na to uzavírání potom zase se vám krásně seschne. S těma vlascema já třeba nemám moc, jako neskoušel jsem to, nemám s tím zkušenosti, ale ideálně asi režná nit. Ty vlasce mají třeba zase výhodu, že jsou průhledný, ale chce to prostě vyzkoušet. Prosím. Děkuju. Tady máme možná až moc dlouhou destičku. Dost. Takže vždycky dbám na to, aby ty styčné plochy byly opravdu důkladně suché. Tak a já si tady zatím připravím močové měchýře. Opravdu se teda nejlíp osvědčily vepřové močové měchýře. Kde je sehnat? Ideální je, pokud máte známýho veterináře na jatkách nebo nějakého známého řezníka, tak přímo z jatek vlastně ty měchýře vám dodají v čerstvém stavu. Je to prostě hrouda, kterou si můžete dát do mrazáku pro pozdější zpracování. A Uh,
Další možnost je si ty močové měchýře objednat v nějakým internetovým obchodě s řeznickými potřebami, protože se do toho vlastně dává třeba tlačenka nebo něco dalšího, takže se dají poměrně levně koupit. Já s tím zkušenost nemám. Já postupuji tak, že když ty močové měchýře dostanu, tak před praktikem je rozmrazím, očistím skalpelem od tuku a vaziva a potom nastoupí pumpička. Používám pumpičku na gymnastický míče, která se dá zasunout do močové trubice. Ten měchýř nafouknu, nechám na vzduchu proschnout a potom se dá za třeba 2 až 3 dny použít. Potom před tím použitím je potřeba ten měchýř vlastně rozstříhnout, zbavit zbytků močové trubice a případných zbytků tuku, takže já tady prostě odstříhám provázek. Pokud jsou tady nějaké místa, kde toho tuku zbylo víc, tak je dám pryč. Rozstříhnu a nechám hezky rozmáčet ve vlažné jarové vodě, která z toho docela dobře odstraní zbytky tuku. Počítejte s tím, že když to budete dělat ve škole, že kolegové budou trošku prskat. Já to dělám doma v garáži nebo ve sklepě. Rodina už si zvykla. Tak a teď nás čeká ta asi nejzajímavější část a to je to uzavírání. Když máme měchýř hezky rozmáčený, vidíte, že to je poměrně hezky pružící membrána. Je dobrý si uvědomit, že má 2 strany. Ta vnitřní strana je krásně hladká a tu my budeme dávat nahoru. Je dobrý ten preparát použít, nebo ten měchýř trošku s tím přece jenom šetřit a použít ho navíc válců, tak my začneme od toho největšího a potom ty kraje použijeme na zbytky. Takže začneme tady asi. Musím si tady opláknout ruce ještě od toho tuku. Jo. Začneme chobotničkou a teď už nastává práce, na kterou potřebujete opravdu 2 ruce. A já si zatím připravím potravinářský provázek. To je klasický provázek, který se používá na buřty. A s tím provázkem nijak zvlášť nešetřím. Ono se to nezdá, ale vy ten provázek musíte několikrát prostě obmotat. Takže opravdu klidně na vaše rozpětí. A teď je důležitý ten provázek namočit do vody, aby se vám nasáknul a povolil. A jak vám potom ten provázek znovu vyschne, tak se zkrátí a krásně se nám přimkne k tomu válci. Jirko, chceš držet nebo povazovat? To budu držet. No, to je jedno, jak chceš. Dobře. Tak jo, takže si zdůraznuju teďka tou vnitřní hladkou stranou nahoru a já si připravím provázek, si přehnu na půl a připravím si na něm liščí smyčku, což je úplně vlastně to jednoduchý oko, ten nejjednodušší úzel, který... Jako malou dírku. Tak se ji zkusíme vyhnout. A je potřeba počítat s tím, že v tom močovém měchýři kromě močové trubice jsou ještě dvě další dírky a to jsou vstupy močovodů, které vlastně jsou velice tenký, ale přece jenom nějakou... Kterou šetříme kousek. Tak to snad to nestačí. Tak, studenti většinou se toho na začátku štítí, ale potom zjistí, že to je zajímavý. Já je v tom nechávám pracovat v rukavicích, ale my jsme už s kolegou otrlí. Tak, nahodil jsem liščí smyčku, jestli můžu poprosit, ukážeme na kameru, takže ta smyčka se vám krásně sama zadrhne a vy vlastně proti směru utáhnete. Válce do bezpečí. A pak ty provázky vezmete proti sobě a
Vždycky na protější straně uděláme, si můžu zase detail, na moje ruce, a uděláme jednoduchý uzel a jdu tak dlouho, dokud mi zůstává provázek. Bojím se dvakrát, třikrát třeba. Tak. Třeba někde na straně, jak to jde. Tak, udělám ten uzel už dvojitě. Já tě poprosím, Jirko, buď tak hodnej, dej mi sem prst. Ten uzel, aby se mi to nepovolilo. Tak. Teďka, tak dobrý, díky. Teďka několikrát utáhneme, když se mi pletou prsty. Necháme třeba centimetr konce a potom, tady to vypadá trošku jako beduín, ještě tu membránu skvěkuju, ještě vypneme a potom obstříhneme. Vidíme, že se nám to povedlo docela pěkně natáhnout a během několika dní se to krásně přischne. A můžeme to potom přelakovat kanadským balzámem. Tak, teď Jirka bude ten válec postupně otáčet a obstřihávám, tak snažím se to udělat hezky rovně, jako takovou tu prvorepublikovou koupací čepici. Čítám, že se to celý seschne. A to ještě hezky můžeme zarovnat. My, protože nás čas tlačí, tak ty další dva válce dneska neuzavřeme. A počkají na studenty, až je budu mít na praktiku. Tak teďka ještě drobná kosmetika, aby jsme to hezky zarovnali a pak válec necháme hezky zaschnout na vzduchu a řekněme za ten týden to bude krásně připravený na přelakování kanadským balzámem. Ten kanadský balzám zase z chemické laboratoře nebo od někud je potřeba získat xylén. Ten kanadský balzám, prosím, ta lahvička, to je záležitost třeba 1,5 až 2 tisíce, takže s ním je dobré šetřit, trošku si odlít někam do zavařovačky, přidat xylén, naředit a řídkým kanadským balzámem potom celou plochu toho měchýře, včetně těch krajů, přetřít. Je tady potom ještě ano, ten výsledek, jo, potom, výsledek vypadá krásně. Takhle krásně, prostě je to hladěnký. A ten kanadský balzám má tu výhodu, že on je prostě mísitelný s tuky, je vlastně nepolární, takže pokud tam zůstane nějaká mastnota, tak si s tím poradí. Já jsem zatím neskoušel nějaký alternativy toho kanadského balzámu. Šlo by to asi přelakovat nějakým průhledným lakem. Asi zkusíme nějaký třeba vodou ředitelný lak se studentama, ale nemám s tím zkušenost, nejsem si jistý, jestli se to nebude loupat. Takže máme tady zrekonstruovanou chobotničku a podobným způsobem potom bychom dodělali ty další. Tak já se podívám, jestli máme dotazy. Tak, na připevnění preparátu jsme už narazili. Tak, tady Štěpánka Podroušková má dotaz na lepení želatinou. To je výborná otázka. Tady třeba na tom preparátu můžete vidět, že jsou vlastně nalepené cedulky. Já jsem při té rekonstrukci, když byly ty cedulky opadané, jak jsem si říkal, jak oni to vlastně lepili, jak to udělat, aby mi lepidlo zaschlo a neusnul mi objekt. Nakonec jsem se dočetl, že se k tomu používá vlastně želatína. Vy si koupíte vepřovou želatínu, která se používá na tlačenku nebo podobně. Můžete i takovou tu cukrářskou, ale je důležité se přesvědčit, aby to nebyla želatína z rostlinných pektinů, ale aby to byla skutečně vepřová želatína. Tu si rozmícháte podle prostě návodu
v horké vodě vznikne vám gel a nebo řídká želatina. Natřete si tu cedulku ze spoda, přilepíte, necháte stuhnout a ona už vám potom v té fixáži sama krásně denaturuje, vytvrdí se a měla by fungovat. Co je důležitý, nenechat potom na ty válce svítit sluníčko, když vám na to posvítí sluníčko, může se ta želatina zase nějak rozehrát, narušit. Cedulky vám můžou opadat zpátky. Tak jestli to k té želatině takhle stačí, tak případně ještě můžeme to dořešit mailem. Jo, ale opravdu rozmíchat si v horké vodě želatínu jako na nějaký desert a natřít to štětečkem. Tak, takže to by bylo k opravám válců. Kde lze sehnat, koupit lihové preparáty za slušnou cenu? No, já si myslím, že dneska tyhle ty preparáty prostě často už nikdo neudělá. Ty zvířata neseženete, nebo už prostě velice, velice obtížně. Nejjednodušší je situace, když jste ve škole, která preparáty chce, a máte spřátelenou školu, která je nechce. Jo? Čili když vám je nějaká škola přenechá nebo podobně, nezjišťoval jsem třeba takhle preparáty v lihu, jestli se vůbec nabízejí. Většina těch obchodů s pomůckami nabízí buď to modely nebo kostry, anebo třeba ty preparáty zalitý v epoxidový pryskyřici, které jsou mnohem jako odolnější a nehrozí vlastně vysychání. No, pedagogická fakulta se preparátů zbavovala, ty utekly, ty se rozebraly velice rychle. Tak, ještě jenom tady. Měchýř potíráme čerstvě po natažení nebo až po vyschnutí na válci. Počkejte týden, až bude opravdu ten měchýř suchý. Tak, nevíte o příručce, jak si vyrábět vlastní preparáty, tak nějaké návody vlastně jsou v té příručce, na kterou jste dostali odkaz. Ta příručka je volně ke stažení. A my si teď ukážeme jednoduchou metodu, kdy máme zvíře, často nějaké uhynulé, nebo chceme si udělat preparát sami. Nemáme peníze na to si pořizovat válce, tak využijeme šroubovací zavařovací lahev. Necháme si u sklenáře, poprosit Víčko ještě. Klasickou zavařovací lahev bez nějakých ozdob, která by měla velikosti odpovídat tomu preparátu. U sklenáře si necháme uříznout sklíčko na míru. Doporučuji naměřit opravdu dobře, protože ty sklenice vevnitř nebývají úplně dobře symetrické. To sklíčko by nemělo prostě přesahovat ven, nebo měla by vám to umožnit dobře teda zavřít. To sklíčko je před připravením preparátů vhodný si trošku obrousit brouskem, aby vám nehrozilo, že si vlastně tím sklíčkem proříznete tu upevňovací nit. Že lehce prostě brouskem obrousíme hrany. Případně můžeme, když chceme, aby nám ten preparát nepadal a máme to vyměřený, tak pilníkem, hranatým pilníkem si můžete udělat drobný zářezy, kam vám vlastně ten panit dobře zapadne. A teď nejdůležitější krok, ten preparát dobře nafixovat. Jirka tady chceš ty rukavice? Ne,
Tak, máme tady připravené tygří krevety, ze kterých si zkusíme teda udělat. Neuvidíte to celý, ale teď uvidíte tu nejdůležitější část procesu, a to je vlastně profixování toho objektu. My si ho teď, dokud je vlastně čerstvě rozmražený, měkký, tak si ho upravíme do tvaru tak, aby dobře odpovídal vlastně té podložce, a srovnáme mu nožičky. Potom, jakmile už je profixovaný, tak to nepůjde. Takže použijeme nějakou pitevní misku s voskem, s voskovou podložkou, krejčovský špendlíky na upevnění, a do toho zvířete nebudeme ty špendlíky zapichovat, ale připravíme si proužky papíru, který má si toho živočicha hezky vlastně připevníme k podložce. Zase je fajn pracovat ve dvojicích, a je dobrý si předem rozmyslet, jak to zvíře chceme. Jirka chce mít tu krevetu vlastně hřbetní stranou k publiku a symetricky upevnit nožičky. Snažíme se opravdu nebodat do toho objektu, ale prostě ho obšpendlit. Super. A ještě bych udělal potom, jo. Kreveta není úplně kompletní, ještě bych ji udělal takhle. Jeho uchycení ze zhora. Tak a teď to celé zalejeme kompletně etanolem, zase tím 80% a přikryjeme sklem, aby se nám to neodpařilo. Je potřeba to nechat vlastně, nebo to několik dní vždycky to zkontrolovat. Chci ještě zkontrolovat, jestli mi to vychází hezky na tu destičku, případně poupravím. Jo, takže zaleju kompletně lihem, přikryju sklem. Je dobrý v průběhu si zkontrolovat, jestli ten líh nevyschnul, a případně je potřeba počítat s tím, že ta voda z toho objektu, co ten líh postupně vytáhne, že nám ten líh naředí. Líh do tkání proniká poměrně těžko, kreveta je vodní živočich, takže nemá tu kutikulu nějak zvlášť, nemá ji nějak zvlášť silnou, ale přesto, kdyby chtěl tomu pronikání do tkání pomoct, aby se nestalo, že mi začne objekt zahnívat, tak s preparační jehlou ho na několika místech napíchnu, tak tam, kde by to prostě nevadilo, nadělám tam drobné otvory. Pokud byste konzervovali třeba nějakou ještěrku nebo něco, co má pevnou kůži, tak je dobrý třeba do tělní tekutiny injekční stříkačkou jí vpravit koncentrovaný etanol, tak aby se profixovala i zevnitř a nezačalo to zahnívat. Velký problém je se savcema, který mají kůže a ještě přes nich kožich, tam ta konzervační tekutina proniká opravdu špatně dovnitř, takže často se pak stane, že z toho prostě opadají chlupy, to zvíře se vám úplně nafoukne a začne se to kazit, tak tam opravdu je potřeba teda vpravit ten etanol dovnitř, případně do tělních otvorů, tam teda použít ten koncentrovaný. Tak po tom zhruba týdnu, až bude to zvíře dobře profixovaný, tak ho zbavíme špendlíků a pomocí režní nítě, můžu poprosit, Jirko? Pomocí režní nítě ho vlastně, když tak i ty jehly, pořídíme si nějaký větší jehly a prostě na dvou místech to zvíře jednoduše prošijeme. Kupte si prostě opravdu velký jehly.
nějaký náprstek a ideálně nějakou prostě lněnou režnou nit nebo podobně. Zase před tím připevněním, prošíváním je, ji namočím do vody, nechám ji tam namočenou, nechám si ji delší a potom ve dvou vlastně to zvíře prošiju a připevním na podložku. Zase je ideální, když na tom dva lidi spolupracují. Já tady ukážu to upevnění tady na tom strašníkovi. Takže vidíte, tady je použitá opravdu režná nit na dvou místech prošitá. To zvíře si tam hezky srovnám. Počítejte, že při tom fixování se z toho uvolní všechny možné slizy a podobně. To je potřeba důkladně opláchnout. A rozhodně teda nedoporučuji používat tu původní fixáž, která tam byla, ale použít nový lík. Tak, to je za mě všechno. Jirko, máš ještě k tomu nějakou zkušenost? Já myslím, že snad ne. Ne, teď mě nenapadá nic. Dobře. Samozřejmě pokud budete mít prostředky na to si pořídit nějaký kvalitnější sklo, můžete si pořídit i originální válec nebo třeba nějaký ty nádoby na ty těstoviny. Tam ale může být problém opravdu s tím vysycháním. U těch šroubovacích kovových víček je typický, že po čase začne to víčko reznout, začne to prostě různě ten plast nebo ten lak z toho odpadávat, tak není nic našího, než ho potom vyměnit. A já osobně u těchto jednoduchých preparátů prostě už potom přes nic nedávám, spolehám jenom na to, že to má ten gumový uzávěr. Není to dokonalý, ale funguje to a my to takhle se studentama používám. Tak já se podívám ještě na dotazy. Tak, jestli sběrný dvůr může vzít formalín k likvidaci, přiznám se, že nevím, ale u nás nakladně tam čas od času jsou ty mobilní sběrný dvory, kde se dá odevzdat třeba ředidlo nebo starý barvy a tam si myslím, že by vám ten formalín vzali. A u nás skladně je to třeba za jako ta služba je vlastně pro občany s trvalým bydlištěm. Tak, mám ve škole válec s preparáty mozků různých živočichů, ale cedulky už opadaly na dno, sama mozky nerozeznám. Je někdo, kdo by mi pomohl mozky určit? Já bych doporučil si na to otevřít ideálně nějakou učebnici srovnávací zoologie. Můžu doporučit třeba Geislera a Zimu. Tam většinou najdete nějaký srovnávací obrázky. Případně, kdybyste si nebyla jistá, tak ten preparát vyfoťte a pošlete mi mailem. Já bych se zkusil spojit s kolegy z katedry zoologie a můžeme to zkusit pořešit. Ale většinou ty příklady bývají vybraný modelově poměrně dobře, takže při nějakém googlení nebo prostě vyhledávání, tak si myslím, že se vám to podaří najít. A většinou ty mozky bývají seřazený podle zoologického systému, takže pokud nahoře budete mít rybu a dol, pokud mezi cedulkama budete mít rybu, parybu, savce, tak bych typoval, že to prostě půjde podle systému. Tak, prosím o kontakt na vás. Já jsem vlastně neukázal poslední snímek prezentace, takže posílám svou mailovou adresu. mourek@naturcuny.cz a budete to mít i v prezentaci, která tam je. Jinak mě najdete případně na stránkách Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy vyhledávači. Tak jsou tady nějaké pochvaly, těch si moc vážíme.
kde je třeba čerstvě opravené válce skladovat. Je to potřeba nechat někde na vzduchu, ideálně v nějaký učebně přes víkend, ale je důležitý, aby vám do toho nepražilo sluníčko. My jsme s Jirkou před pár lety opravovali válci v červnu, nechali jsme je v učebně, přes víkend nám krásně vyschly močový měchýře, ale opřelo se tam sluníčko a prostě několik těch válců nám popraskalo, protože ten výkyv té teploty byl veliký. Takže někde na vzduchu, mimo, kde vám s tím žáci nic neudělají, ten zasychající močový měchýř bude trošku cejtit. Jo. A případně to můžete dát i do té vitríny, pokud je tam dostatek vzduchu a pak potom překrytí prostě už s tím není problém. Horší je, když vám zasychá ten kanadský balzám, že je z toho poměrně dlouho cítit, nebo den dva, je z toho cítit ten xylén, který by teda určitě neměli žáci dýchat při výuce. Tak jestli stačí takhle odpověď. Tak, můžete prosím zopakovat, jaká strana měchýře směřuje k válci. Tak, tou vnitřní stranou dáváme ten měchýř ven. Ta vnitřní strana je hladká, je tam krásně hladký epitel. Z té vnější strany je nějaké vazivo, takže k tomu sklu prostě ten válec, ten měchýř obrátíme na ruby. Jo? No, tady to je ta vnitřní strana toho měchýře, ta hladká, tady je ta vnější strana, co jde k orgánům, no, tak tam je vidět, že tam bylo vazivo a je prostě výrazně hrubší. Je to poznat, jak to člověk má v ruce, tak to pozná, co je hladší, tak to chcete mít hezčí ty válce, tak tím hladkým to dáváte nahoru. Ale je to hned poznat. No, jinak, co se týče nákupu těch válců, já si myslím, že opravdu teď nevím o nějaký firmě, která by je dělala. Je možný to dělat asi na zakázku, nebo nechat si udělat na zakázku, ale dneska, když se ještě vrátím tady prostě k tomu preparátu, to je prostě fantazie, ty anatomické preparáty, to není prostě jenom samo o sobě. Tam máte provedený nástřiky cévní soustavy, takže cévní soustava je tam třeba vyplněná karmínem. Takhle se dělaly nejrůznější lékařské preparáty. Můžu třeba doporučit návštěvy sbírky anatomického ústavu první lékařské fakulty, tam jsou fantastické věci a to dneska prostě už dneska nikdo neudělá. A pokud by to měl dělat, tak vlastně je to skoro k nezaplacení. Tak přemýšlím. No, bohužel přímo s firmou k likvidaci formalínu vám asi úplně neporadím. Je potřeba podle lokálních podmínek. Tak. Nahrazení měchýře parafilmem asi dočasně ano, ale ten takhle já bych ten možnost je, pokud máte preparát se zábrusovou zátkou, tak ho nechat jenom natřený a nechat ho tak a počítat s tím, že čas od času budete muset otevřít a přidat líh. A nebo pokud jsou to historické preparáty, tak bych doporučoval teda překrýt tím močovým měchýřem. Jako ten parafilm asi bude fungovat taky, ale není to prostě něco, co by mělo nějakou dlouhou trvanlivost. Jinak všechny ty celofány nebo podobně, tak to odchází poměrně rychle. Já si myslím, že jsme zodpověděli všechny dotazy a už jsme přetáhli i druhý časový limit, který jsme dostali. Takže my vám moc krát děkujeme, že jste vydrželi a budeme se těšit případně, kdybyste chtěli si někdy přijít vyzkoušet opravu válců na nějaký náš prezenční seminář, tak na stránkách teda katedry učitelství a didaktiky biologie, tak bude nabídka. Řada z vás odebírá náš newsletter katedrovej, takže vám ta nabídka kurzu chodí. A určitě dáme tu nabídku kurzu i do facebookové skupiny učitelé přírodovědných předmětů. Takže
věřím, že budete-li mít zájem, tak vás ten kurz nemine. Tak, moc děkujeme, Jirko, já ti moc děkuju za všechno podporu a za spolupráci i za to, že jsi doplnil informaci, kterou jsem třeba neřekl. A budeme se na vás těšit na případně nějakým dalším webináři nebo na nějaké jiné vzdělávací akci. Mějte se hezky a držím palce a nebojte se pustit se do rekonstrukce vašich sbírek. Věřím, že z toho budete mít radost. I když počítejte s tím, že neopravíte všechno a že ne všechno. Neotevřete všechno. Neotevřete všechno, tak přesně tak. Mějte se hezky. Taky děkuji, mějte se hezky, naschledanou.